Zdárcem jízy. Dneska jsem si pro vás připravila speciální kvíz na téma Harry Potter. Tenhle ten kvíz bude z knížek Harryho Pottera. Ne, nebojte se, i vy, co jste to nečetli, tak se můžete zúčastnit, protože já vám vždycky přečtu úryvek z nějaké knížky Harryho Pottera a vy budete hádat, z kterého dílu by to mohlo být. Mám tady přichystaných všech 7 dílů Harryho Pottera a vždycky si přečteme nějaký malinkatý úryvek, nechávám 10 vteřinek, pak vám tady možná ještě vskočí nějaká nápověda a pak vám prozradím, který díl to je a která kapitola. Jako pomůcku, abyste neviděli, z které knihy čtu, tak jsem si vzala tuhletu krásnou látku, která měla být teda na sukni, není. A já vždycky tu knihu, tak mám tady třeba 7. díl, ten 7. díl si takhle obmotám, abyste ho neviděli a takhle ho někde otevřu a budu číst. A potom, až skončí ten limit 10 vteřin, tak vám odhalím, která kniha to byla. Můžeme se teda na to vrhnout, mám už v ruce nějaký díl, nějakou knihu a přečteme si kousíček. Harry a Ron za ní chodili každý den a když začalo nové pololetí, nosili jí denodenně domácí úkoly. Mně, kdyby narostly vousy, dal bych si na čas pohov, mínil Ron, když jednoho večera složil na Hermionin noční stolek celý stoh knih. Nemluv hlouposti, Rone, přece nemohu zůstat pozadu, ohradila se Hermiona rázně. Velice jí povzbudilo, že už jí z obličeje zmizela všechna srst a dokonce i její oči zase začínaly mít hnědou barvu. Z kterého dílu si myslíte, že je tenhle ten úryvek? Co se tam asi děje? O čem se to ten Ron a Hermiona baví? Chviličku si počkáme a pak vám to prozradím. Tady vám vyskočí nápověda, kdybyste náhodou netušili. Odkryjeme si to. Kdo hádal, že je to tajemná komnata, měl pravdu. Tenhle ten úryvek je, když se Hermiona promění kočku Millicent Bustroudový a je to kapitola Přísně tajný deník, kapitola 13. Máme tady další knihu, jdu na to. Profesor Brumbál se už chystal opustit síň, pak se však zarazil se slovy. Ach ano, budete potřebovat... Stačilo, aby Albus Brumbál mávl jedinkrát nonchalantně hůlkou a dlouhé stoly odlétly k ovodu síně a vyrovnaly se podél stěn. Následovalo další mávnutí a podlaha se pokryla stovkami měkkých karmínových spacích pytlů. Dobře se vyspěte, popřál jim profesor Brumbál a zavřel za sebou dveře. Tak co myslíte, tohle je trošičku těžší? Tady vám dám zase nápovědu pro ty, co ještě netuší. A odhalíme si to. Je to Vězeň z Azkabanu. A je to kapitola 9. Chmurná prohra. Jdeme na další knihu. Buďte zdrav, pozdravil Harry a potřásl mu nabízenou rukou. Kentaur si ho bez mrknutí prohlížel svýma úžasně modrýma očima, ale neusmál se. Rád vás vidím. Já tě rád vidím, řekl a sklonil bělovlasou hlavu. Věž dva pravila, že se znovu potkáme. Harry si všiml, že má Firenze naprosou už téměř neviditelnou modřinu ve tvaru podkovy. Který je tohleto díl, když se tam objevuje kentaur Firenze? Schválně. Stále nevíte? Nápověda? A? Je to 5 Fénixův řád. Tadá! A máme tady... kapitolu 27. Kentaur a práskač. Jdeme na další. Neporušitelný slib vyvalil Ron ohromeně oči. To ne, to určitě ne. Víš to jistě? Ano, naprosto jistě, přikývl Harry. Proč? Co to vlastně znamená? No, neporušitelný slib nemůžeš porušit. Možná se budeš divit, ale na to jsem přišel i bez tebe. Co se ale stane, když ho porušíš? Zemřeš, odpověděl prostě Ron. Fred s Georgem mě chtěli přinutit, abych takový slib složil, když mi bylo asi 5. Málem jsem to taky udělal, už jsem se s Fredem držel za ruku a to všechno, když na nás přišel taťka. Myslel jsem, že ho trefí šlak. Tak. A je to kniha Princ dvojí krve, kapitola 16. Tuze mrazivé Vánoce. Pokračujeme dále. Popravdě řečeno neměl tušení, zda se po setkání se Siriusem může cítit lépe.
Jestliže má před zraky stovek diváků předvést nějaké neznámé, obtížné a nebezpečné kouzlo. Ovšem už to, až uvidí přátelskou tvář, pro něj v tu chvíli znamenalo hodně. Harry ve své odpovědi Siriusovi potvrdil, že bude u krbu ve společenské místnosti v navrhovanou dobu a pak s Hermionou dlouhé hodiny vymýšlel, jak odtamtud 22. listopadu večer vypudí všechny opozdílce. V nejhorším případě tam hodlali hodit sáček bomb hnojůvek. Doufali však, že se nebudou muset uchýlit tak krajnímu prostředku. Filch by je zaživa stáhl z kůže. Víme, co to je? Tohle je docela těžký, ale já si myslím, že na to přijdete. A je to ohnivý pohár. Tahle ta kapitola je 19. a jmenuje se Maďarský trnoocasí drak. A co naše věci? Zvolala jakási dívka od havra z párského stolu. Co naše kufry, sovy, nabalení a odnášení osobních věcí nemáme čas, zavrtila hlavou profesorka McGonagallová. Především vás odtud musíme dostat pryč živé a zdravé. Kde je profesor Snape? Vykřikla jiná dívka od zmiozolského stolu. Ten, mám-li to vyjádřit obecně užívanou frází, vzal nohy na ramena. Odpověděla profesorka McGonagallová a od stolů Nebelvíru, Mrzemoru a Havraspáru se ozval bouřlivý jásot. Harry procházel síní podél nebelvírského stolu a stále se rozlížel po Ronovi a Hermioně. Studenti, které míjel, ho provázeli očima a následovala ho vlna vzrušeného šepotu. Tak co myslíte, že je tohleto? Ano, hádáte správně, zbývají nám už dvě. Máme tady relikví smrti a tohle je kapitola 31. Bitva o Bradavice. Hagride? Harry se pracně pokoušel vyprostit z kovových trosek a kousků kůže ze sedadla, níž uvízl a ponořil ruce do mělké kalné vody, aby se mohl opřít o zem a postavit se. Nechápal, kam se Voldemort poděl a čekal, že se k němu každým okamžikem snese z tmavé oblohy. Z čela mu stékalo a z brady odkapávalo cosi horkého a mokrého. Vyškrábal se z jezírka a klopítavě zamířil k velké temné hroudě na zemi. Řekni něco, Hagride! Temná hrouda se ale nepohnula. Kdo je tam? Je to Potter? Jsi Harry Potter? Byl to mužský hlas, který nepoznával. Pak nějaká žena vykřikla. Oni se zřítili tedy, spadli na zahrádku. Harry mu se zatočila hlava. Tohle je taky docela těžký, mi připadá. Co to asi bude za díl? Správně, je to znova relikvie smrti. A je to kapitola 5. Padlý bojovník. Sáhně mi můžete napsat dolů do komentářů, proč se tato kapitola jmenuje Padlý bojovník a kdo to ten padlý bojovník je. A jdeme na další ukázku. Já nepotřebuju žádný plášť, abych byl neviditelný, vysvětlil mu Brumbál vlídně. Takže si už dokážeš domyslet, co nám všem zrcadlo z Erisedu ukazuje? Harry zavrtil hlavou. Vysvětlím ti to. Nejšťastnějšímu člověku na zemi by zrcadlo z Erisedlo mohlo sloužit jako docela obyčejné zrcadlo. Kdyby se do něj podíval, uviděl by sám sebe právě takového, jaký je. Teď už chápeš? Harry se zamyslel a pak pomalu řekl. Ukazuje nám to, co chceme, ať je to, co je to. Ano i ne, řekl Brumbál tiše. Neukazuje nám ani víc, ani míň, než nejhlubší a nejusilovnější tužby našeho srdce. Víte, která je to ukázka? Já myslím, že už je to docela lehký, protože nám zbývá poslední díl, z kterého jsem ještě nečetla. Víte, zrcadlo z Erisedu je velká nápověda. Správně, je to Kámen mudrců. Poslední kniha z dnešního videa. Já doufám, že se vám tenhle ten test, který jsem pojala trošku jinak, než jste si mysleli, že to bude, líbil. Jestli se vám líbilo dnešní video, dnešní kvíz, tak určitě budu ráda, když mi tam hodíte like. Nezapomeňte video sdílet, aby se taky pobavili i ostatní, když se nudí. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Oh.